Vyšel nám trailer na nový seriál ze světa Hvězdných válek The Acolyte, česky přiloženo jako Akolitka, což se úplně ne každému pozdává. Půjde o první hraný projekt z předaleké galaxie, který zavítá mimo Skywalker ságu. Mimo to časové období počínající skrytou hrozbou a končící u vzestupu Skywalkera. Ve videohrách, komiksech i knihách jsme mimo tuto éru zavítali už nespočetněkrát, a to už i v rámci nového kánonu. Mám tedy radost, že konečně fanoušci Star Wars, kteří jen sledují filmy a seriály, okusí něco nového a svěžího z našeho milovaného vesmíru. Jelikož jde ale o novou éru, plnou nových postav, tak je třeba si tento trailer i do detailu rozpitvat a tak trošku vysvětlit. Nažavte si tedy své světelné meče a jdeme na to. Seriál se odehrává zhruba 100 let před událostmi skryté hrozby, a to je období konce vrcholné republiky. To je éra, během které řád Jediů nejvíce vzkvétal a rostl, kdy šlo opravdu o naprostý vrchol a plnohodnotné rytíře plné ctností. Zvláště proti tomu, jak je řád znázorněn v úpadku v prequelové éře. Přeci jen i název té éry je Pád Jediů. Proto zde mají rytíři Jedi tyhle světlé, více vznešené róby. Tahle vrcholná éra se promítá tedy nejen do jejich osobností a cností, ale také do jejich šatníků. Vrcholnou republiku prozkoumávají více dohloubky doprovodné knihy i komiksy. Avšak nemusíte se bát, nic z toho nemusíte mít načteno, abyste si užili tento seriál. Podobně jako třeba u Jedi Survivoru, kde jsme také více prozkoumali minulost High Republic éry. Celá tato éra je v rozmezí 400 let, přičemž dění samotných knih se odehrává ještě dalších 100 let před tímto seriálem. Během vrcholné republiky se rozšiřovaly teritoria samotné galaktické republiky. Předtím totiž byla republika jen střed galaxie, ale díky Jediům, kteří rozšiřovali hranice a prozkoumávali vnější okraje galaxie, se republika stávala větší a rozsáhlejší, tak jak ji známe právě z filmů. Jedná se převážně o období míru, kde je problémem nezmapovanost vnějších okrajů, kde vzkvétá pirátství a jiné nelegální činnosti. Podle oficiální synopse děje seriálu v The Acolyte budeme sledovat vyšetřování šokujícího zločinného řádění, které postaví uznávaného mistra Jediů proti nebezpečné válečnici z jeho minulosti. Objevování dalších stop je zavede na temnou cestu, na které zlověstné síly odhalí, že vše není takové, jak se může na první pohled zdát. No a to vyplývá i ze samotného traileru. Vypadá to, že hlavní záhadou seriálu budou záhadné vraždy mistrů Jedi, což bude i katalyzátorem pro příběh. Dokonce i jeden z Jediů v traileru poznamená, že nedává smysl, že tyhle vraždy se dějí. Přece jenom Jediové jsou tu právě tím symbolem naděje a není tu nikdo, kdo by s nimi měl mít zásadní problém. Postava Maya, kterou vidíme napříč trailerem, by měla být pravděpodobně ta titulní Akolitka. Jedny z prvních informací o seriálu se zmiňovaly o znovu zhledání bývalého padavana a mistra Jediů. Dá se tedy předpokládat, že Maya by mohla být dříve členem Jediů, ale z nějakého důvodu se od nich odloučila a teď se vrací zpátky na scénu. Dost možná její život ve stínech ji otevřel oči a ví toho více než samotný řád Jediů, protože ten dokáže být k některým věcem tak trošku slepý. Avšak kdo býval dříve mistrem Maya, není úplně jasné. Mohlo být o mistrni Inderu, kterou stvární Carrie-Anne Moss. Přece tu mají nejvíce společných scén, nebo by mohlo jít i o mistra Sola. Oficiální Star Wars databanka uvádí, že ten si v seriálu projde emocionálním konfliktem, což by mohl být konflikt okolo jeho bývalé žačky. A stejně tak synopse seriálu uvádí, že právě tahle postava Maya by měla být z jeho minulosti. Vzhledem k tomu, že se Maya utká v traileru hned z několika Jediů, tak to působí, že trailer chce, abychom si mysleli, že to ona stojí za vraždami Jediů. Ale myslím si, že to tak ve výsledku úplně nebude a že zatím bude stát někdo tak trošku jiný. Přece jenom, co by to bylo za záhadu, kdyby to všechno bylo jasné od začátku. A ano, tím narážím na červený světelný meč, který můžeme vidět v traileru a který nás všechny překvapil a odzbrojil. Pokud jste zapálený Star Wars fanoušek, tak jistě víte, že ve skryté hrozbě zaznělo, že Sita nikdo nespatřil po 1000 let. V legendách a původním Expanded Universu Sithové byli považováni za vyhynulí kvůli Darth Baneovi, který zinscenoval prakticky atentát na všechny Sithy a půlku Jediů. Věřil totiž v pravidlo dvou, že by měl být jen jeden mistr a jeden učedník. Poté vybudoval síť špehů, informátorů a grázlů, pomocí kterých ze stínu držel kontrolu nad chodem v galaxii.
Sithové se tak ve stínech po 1000 let a x generací chystali na zničení Jediů, což vyvrcholilo u Darth Sidiouse. Sithové tedy v galaxii stále existovali, jen o nich nikdo nevěděl. No a dá se předpokládat, že tenhle podobný lore funguje i v kánonu, jelikož Darth Bane jsme mohli vidět v Clone Wars. Máme tedy několik možností, jak by to s tímto červeným světelným mečem mohlo být. Je možné, že třeba nejde vůbec o Sitha. Na to, abyste vytvořili červený světelný meč, musíte propadnout temné straně síly, ale to z vás ještě nedělá Sitha. Například takový Kylo Ren také není Sith. Čili by to mohl být třeba bývalý Jedi, který se stal temným Jediem. Pokud jde však o Sitha, tak to nemůže být mladý Palpatine, protože by neměl být v tuhle chvíli ještě ani narozen, pokud nestárnul teda nějak extra pomalu. Teoreticky by mohlo jít o Palpatinova mistra, Darth Plaguse, o kterém se zmiňuje v epizodě 3. Případně můžeme jít ještě o krok dál, čili by to mohl být učitel Plaguse. V kanonu není potvrzeno, kdo by to mohl být, ale v legendách v tehdejším Expanded Universu to byl Darth Tenebrose, takže by mohlo jít o něj. Případně o variaci na tuto postavu. Tvůrkyně seriálu Leslie Headland se nechala slyšet, že miluje spoustu příběhů z Expanded Universa a že dokonce několik věcí z něj převzala do tohoto seriálu. Pokud by však šlo i o Sitha s velkým S, tak se musí vysvětlit, proč o něm řád Jediů neslyšel v prequelech. Jedna z možností je, že by tu brutálně zmasakroval všechny tyto postavy, aby nezůstali žádní svědci a jejich těla by někam ukryl. Což jak vidíme v traileru, by nemusel být problém. Jediové této éry nejsou připraveni na střetnutí s někým tak mocným, jako je čistokrevný Sith. Nebo z nějakého důvodu přeživší Jediové by se rozhodli tyto informace ututlat. Nebylo by to poprvé, co se něco takového stane, a to i v rámci Vrcholné republiky. Podobně tomu třeba bylo ve světě Harryho Pottera, když ministerstvo tutlalo návrat Voldemorta ze strachu o paniku. Pojďme si však říct něco více o postavách, které v traileru vidíme. Padawanům v úvodu promlouvá, jak už jsme si řekli, mistr Sol. Mělo být o moudrého, velmi váženého a mocného mistra Jediáje. Podle databanky je mocný ve způsobech síly a měl by si projít už dříve zmíněným emocionálním konfliktem. Působí to, že on bude jednou z hlavních postav, která se vydá prošetřit tyto záhadné smrti a asi poskládá i tuto výpravu postav na odhalení toho všeho, co se děje za oponou. V úvodu mluví a učí Padawany to, jak oči mohou klamat Jediáje, podobně jako to Obi-Wan vysvětloval Lukovi. No a jeden ze zdejších Padawanů vidí předtuchu něčeho zlého. Někteří dokonce spekulovali, že tento Padawan, který vidí plameny, by mohla být Maje a že tato scéna bude flashback na minulost, což by nám lehce připomínalo Kenobiho a Revu. Současnou Padawankou mistra Sola je však Jackie, jedna z členek výpravy, kterou stvární mladá a talentovaná Daphne Keen. Přestože je to mladá Padawanka, tak by měla projevovat klid a chování dospělého. I když mám tuhle herečku velice rád, musím se přiznat, že design její rasy Teelin mě zatím příliš nepřesvědčil. Působí to trošku zvláštně, asi úplně nejsem schopen popsat, co mi na tom přesně nesedí, ale prostě mi to nesedí. Jako další tu je mistryně Indara, její popis je velmi stručný, a to, že je to mistryně Jedi s velkými fyzickými a duševními dovednostmi, což se nám i ukázalo v té lehké bojové výměně s Maje. Následně se nám tu ukázal i rytíř Jedi jménem Yord, který mě zatím z traileru a popisu nejvíce zaujal. Nejenže působí velmi cool, podle databanky by měl být také strážcem chrámu Jediů, který je na svůj věk velmi úspěšný a příliš až zaslepeně následuje pravidla. Jeho posedlost rozhodovat se podle příruček a pravidel může zatemnit jeho mysl i úsudek. Což zní jako velmi zajímavá postava na probádání v příběhu, který by se měl soustředit na smazání hranic mezi světlou a temnou stranou síly, kde bude snaha vykreslit svět Star Wars více šedě. Nakonec určitě spoustu lidí zaujal Wookiee Jedi, ten se jmenuje Kelnaka a měl by to být samotář, který žije osamělým životem. Avšak nepleťte si ho s Buriagou Agaburim, který vystupuje v knihách Vrcholné republiky. Kelnaku vidíme i v tomto záběru, kde Sol i Indara mají jiný účes. Mohlo být tedy o flashback, kde se stalo něco nepěkného a kvůli tomu je Kelnaka samotář. Ovšem, kdo nám tu jako jediný zatím spojuje seriál a knihy, je mistrně Vernestra Ro. Ta je v knihách pouze 15-letou nadanou rytířkou Jedi, která si tam prochází velkým vývojem. Její světelný meč dokáže měnit na světelný bič. Tady už půjde o váženou mistrni, která aspoň podle traileru bude mít spíš roli vedlejšího rázu. Avšak je fajn vidět nějaké pojítko s tím větším knižním světem. Když už zmiňuji i ty pojítka, není příliš mnoho postav z filmu, které bychom tu mohli vidět kvůli časovému rozestupu. Přesto bychom se v seriálu mohli dočkat kamea Jody, který se třeba objevuje i v komiksech a který je třeba v traileru na hru Eclipse. Dále by tu mohlo být kameo Yaddle, Oppo Rancise nebo Yarela Poofa.
Avšak jsem rád, že trailer zatím na tohle nesází a opravdu se tu soustředíme na tu novou éru plnou nových zajímavých postav s velkým potenciálem, díky čemu už celý ten trailer působí strašně svěže oproti všem těm ostatním projektům. Avšak nedivil bych se, kdyby se během dalších trailerů aspoň na jeden krátký záběr ten Yoda přece jen jako lákadlo někde mihnul. No a co se týká postav, které nejsou Jediové, tak se nám tu v jednom záběru představil Kimir, bývalý pašerák, který by měl být teď počestným obchodníkem. Jeho vášně je pořizování si neobvyklých věcí a užívání si života ve volném čase. Jakou roli v příběhu se hraje, je teď nejasné. No a nakonec je tu matka Anisea, vůdkyně sněmu čarodejnic, který si cení své nezávislosti a zachovávání svých přesvědčení i moci. Možná, že půjde o další z mnoha inspirací Star Wars u Duny a tentokrát se to bude čerpat z jejich Bene Gesseritu, takže to bude dost možná něco na podobném principu. Za vypíchnutí také stojí moment, kdy Mr. Sol používá jedijský mind trick, aby uklidnil člověka a dostal z ní informace. Mimochodem, tato planeta lehce připomíná Achto ze sequelové trilogie, takže možná by mohlo jít o další napojení a nějaké hlubší prozkoumání minulosti této planety. Dost možná se tu Maje setkává s nějakým Jediem anebo s nějakou temnou sithskou figurou. Mimo Coruscant se nedá poznat, zda nějaká z dalších planet nám tu bude již známá. Jde tu každopádně cítit ta silná inspirace asijskou kulturou, ať už co se týká designu lokací nebo soubojových stylů. Co oceňuji, je také vícero žlutých světelných mečů, které jsme neměli moc možnost v rané verzi vidět. Stejně tak je velice super konečně zase vidět několik Jediů po boku, čelit nějaké větší hrozbě. No a já osobně jsem velmi zvědav, jak seriál nakonec dopadne, jak se mu podaří vykreslit tyto nové postavy, éru a příběh. Podle slov tvůrců bychom měli více prozkoumat filozofie jednotlivých stran, přičemž hlavní postavou by měla být právě ta akolitka, která bude tak trošku zápornější, antihrdinka, a svět budeme hodně vnímat skrze její pohled, takže dost možná to bude padat silná kritika na řád Jediů jako takový. Tvůrkyně je velká faninka Star Wars, má ráda i věci z Expanded Universa a dokonce si nechala vytetovat originální nákres princezny Leji od Ralpha McQuarrieho. Takže snad to bude stát za to a pokud ano, snad to i uspěje a probudí to zájem o tuhle éru a o další nezmapované éry světa Star Wars, abychom to mohli vidět opět na velkých plátnech nebo v seriálech. Prvních dvou z celkových 8 epizod se dočkáme už 4. června, následně každá další epizoda bude vycházet týdně. Kromě Leslie Headland se na režii seriálu podílí Kogonada, Alex Garcia López a Hanele Culpepper, což jsou všichni zkušení seriáloví tvůrci v rámci akčních nebo sci-fi projektů. Takže já držím palce, ať jim to celé klapne. A co vy a trailer na The Acolyte? Uniklo mi něco? Máte nějaké jiné postřehy a teorie? Těšíte se? Podělte se o to v komentářích a já si to velmi rád pročtu. To je z mé strany všechno a už jsem zvědavý na další trailery a samotný seriál. Nakonec děkuji všem úžasným členům, kteří podporují tento kanál finančně, díky moc vám, bez vás bych to nemohl dělat s takovou kadencí. Mějte se a vidíme se u dalšího videa. Zdarec!